Co chlape, jak je? No, ty vole, tohle toho tady. 46 korun. Myslím to vážně, 46 korun. Čau, Indro. Čau, hvězda dnešního dne. A i oko. Kristýnko, vyprávěj nám pohádku. Maminko, povídám pohádku o růžovém prasátku. Jak se sejmo do chládku. A tam jsou... Bylo nebylo, dvě modré hory. A kde je to přetančení, jakou hodinu? Teďka v tělocvičně, takže je to místo němčiny. Ale pár ho ukazujeme až... Já normálně učím. S tím, co mám, tak je to akorát naprosto nevím, ale mám tam začít ty... Žádnou příště už nemám, takže se pokusím domluvit s tím, co máte vlastně pátou hodinu ve středu. Bylo vám hned, bude to, a to bylo noc. Jo. A bude horší, ale pokud jsem se domluvil, že by byla dvouhý rovka a... Kdy byla to čas? A tak se tak bylo takhle. Ve středu? Ne, až nikdy ven. Jo, nikdy ale dneska je jedna, protože se určitě vyskytuje situace, že tady vás polovina nebude. Samozřejmě, kdo teda vás způsobí, když jsem určitě problém, tak ta na to teda nebude. Tam, kde se způsobí, vás jí taková postava zlohyma, černýma nechtama. A vám chybí klasit vám významky? Ale ne, já si říkám, že se píše, že jste toho právě má, že my máme. Dobře. Nepovyšuj se.
Ok, já si půjčím tvoji čítanku, protože číste na svůj hlavu, že máme si to čítanku nahoře, ale nevím, jestli tam něco radši mínus než pár skonů. Nedá pracovat. To je jak když lidi nechodí na přetančení, já to chápu úplně. Víš. Je za hodnosti vyka. Můžeme. Víš, že z toho večera nebo jen vím, že tady jsme věděli, že já nemusím podívat. Jestli nechtěl, nebo ho tam nepustili. Našli jsme ho vlastně tady. Chleba nám to potrčí. Mě věc je pan, ale nejdu pan. Protože teď se bude myslát, ten kdo se řekce, vračit se nechce, ten bude lecet, že ho jeho taky nebude. V roce 1945 jsme ho našli v New York. A pod prdá. Ej, se škrabá. Hudba hraje, samozřejmě mají, jo? Dobrý večer. Večer. Dovolte, abych vám představil. Třeba to přiblížit, jak jsem si řekl. Příjemný jsem zájem zkompromitoval. Ale to mě ho odpouštím. Do New Yorku jsem přijel pro dnu. Postavu spíš příručí nebo učitní z čistí, jestli vám duši odbor. Proto jsem neodolal a jel jsem prérý. Co jsem se stala taková hodná vzůra? Poklel jsem skutečného kovboje. Jakoby z nějakého filmu. Zavolal jsem na něj. Pane kovboj, on nic. Moc se rád, kovboj, zase nic. To báliš, kovboj. Zastavil se a povídá. To mě nemůžete oslovit jménem, jak jsem v tom krajzvěkem? Jak je v tom krajzvěkem? Promiňte, nevím, jak se jmenujete. Jsem Mozart. Skočil z koně a podal mi ruku. Já jsem zabiják, taky jsem podal ruku. Těší mě. Já jsem tady z divadla. Jenomže to všechno jsme říkali anglicky, takže to nebyl ten fór. Byli jsme potom spolu a já se z toho pochopil jednu písničku. Jednu z té jedné písničky vám zaspívám. Je to americká lidová balada, o kterce jim byla to zpívají. Jsou to písně planetá, takže se pořád střídává se s písničkami. No, teď neodolám a povím vám jednu anekdotu. Spatří šlitka, tohle je vlastně očekávání. Nebo už bych radši odolal, ale už jsem to slíbil, tak to dodržím. Tak na lavice v parku se vyspám se sočkou. Ona chce navázat s tím pánem rozhovor a chce ho ptát. Máte nám vyžádka a on povíže. Mám, ale dám se vaši. A kde mají pěnám? Žovo. A proč se nevzali s tebou? Neprotáhnou ho dveřmi. A jak ho tedy dostali dovnitř? Jinak osobnou. Ale někdo ho tam přece musel dát. Třeba ho dávali na etapy. Jeden den jednu nohu, druhý den druhou nohu, třetí den třetí, čtvrtý den čtvrtou, pátý den. Tak to. Dneska jdete mi do řeči. Pátý den tu čtvrtou nohu zase odnesli, protože byla předměrečná. Pořád bylo co dělat. A pak přinesli klávesy. Kolik? No, kolik jich tam budu přinést? 50? To je směšný. To je moc nebo málo? Málo. Tak je to v pořádku, ono jim to připadalo málo. Oni totiž dostali ty klávesy cestou a pak se řekli, původně jsme chtěli hrát 2 hodiny denně, ale klávesy málo, tak budeme hrát 1.5 hodiny. No a to je všechno. A co to dělali? Kdo oni? Jak to? Já se špatně rozuměl. Tak jsem si, co pedály? No, oni pedály pokaždé něco jiného. Víte co, nechme to na toho. Ano, zapomeňme na to, že jsme si vyprávili anekdotu. Nejme, to už jsme. Tak, si dám písně každý nám na pánu večer. Víš, co si z toho večera vypomíná? Já si ještě vzpomínám, že ta slečna, co nás obsluhovala, měla na maličku prstýnek.
Jestli ještě jednou připomeneš, to znamená, že já jsem přesně kde jde a náš, tak jdu domů. Tak dobře, neděla prstínek. Za zády, šeptá do měla. Na konci 1938 jsme Jonáše zasněli v Praze. To už nebylo v jeho věci, protože rozhodovala nejšetnější skoro. Dobrý večer. Dovolte, abych se vám představil. Máme málo času. Pozor, dobrý večer, dovolte, abych se vám nepředstavil. Jo, nepředstavil. Máme málo času. A protože je časopis, se máme málo i těch. Já říkal Oldovi, proč si dělá takovou škodu, a on povídá, jakou pak škodu, to nestojí za řeč. Já říkám, přece jenom takový prezent, to stojí za peníze. Jo, vy nevíte, oč se to bylo totiž takhle. Přišel mi k svátku, gratuloval Olda a přinesl mi žlutý tulipán a pěknou reprodukci od Marola. Je na ní vidět bitva u lepa. Povesl jsem si bitvu do pokoje a to tulipán jsem pod ní postavil. Jo, umění a kytky, to je moje. A pak jsem to s Oldou pěkně oslavil. Proč nechal jsem tulipán pod obrazem? Proč? Proč jsem radši nepostavil na mě? Proč? Pásala, to jsem si tady. Nejsme v více, no, je to zvláštní, ta politika, jenže Sudkého dneska zaleta, tak nefunguje, jako fungovala v té době. Zkuste říct, když si k tomu dostaneme odhalit, na jakém principu vlastně to celá jako písníček, tak je řečí běží, co tam je takovým úřadným prostředkem, kompozičním vlastně. Takže ty písničky tam dávají, jako by podle toho se tam říkají, že? No, je tam nějaká souvislost, ta souvislost napadne. Něco vám chci připomenout, tak zase... Asociace. Asociace, správně. Co je to vlastně stojí na asociací, to je takové hravé trošičku možná a didaktické, jsou tam i různé jazykové řečičky. Jo, oni pedály, vlastně oni říkali, že předstírám, že nerozumí. Ale my jsme se dělali v 60. letech, máme přišlo, že potřebné. Asi taky náleží vždycky na té době, jaká by to byla, až kdyby nějaké aktuální rady, které mám, máme. Potom ty písničky byly zrušené. Že mám ještě 20 minut. Máte vy nějakou zbytnu, máte vzáte nějakou písničku? Mám nějakou 14. Tak já už končím. Už ne? Tečko, tam od nás začíná kultura. Tečko, proč to nás